veselý, tebe, za 20. A těšíš se na pátek? No, docela, jo, jasný, že se těším. Si myslím. Si myslím. A tebe ještě řekneme. Máš tě moc rád, Ceciku. Já tebe taky. Strašně moc. Ještě máš 4 minuty. Já už nevím, co to je 4 minuty. Já už nevím, víš co, vypni to.